Zdravím vás, milí sousedé. V dnešním Čau Praho budu mluvit o Barrandovském mostě, o tom, jak se zdržel a kolik by zhotovitel měl platit pokutu, o vyjednávání koalice na pražském magistrátu, jak to jde se Spolu a s Piráty a o vyjednávání koalic na městských částech. Tak pojďme na to. Čau Praho. Vítám vás u čtvrtého dílu, kde rekapituluji všechno to nejzajímavější z událostí v Praze za minulý týden. Dneska se ještě naposled podívám na výsledky voleb na Praze 11 u mě doma a na hlavně si Praze, kde jsem zaznamenal v tisku nějaké titulky od některých našich konkurentů, že hnutí ANO je po volbách zoufalé, že se zoufale snaží o podporu a skládání koalic. Opravdu zoufalí nejsme. Já jsem tady našel jeden graf, který dokonce udělali Piráti. Se v podstatě je z něho jasně vidět, že ANO je na prvním místě, co se týká počtu zastupitelů jedné politické strany nebo hnutí. To se týká magistrátu. Hnutí ANO má 14 zastupitelů, po nás jsou Piráti, kteří mají 13, až potom dále právě sobě ODS, TOP 09, STAN a SPD a potom KDU na konci. Takže to je magistrát, jsme nejsilnější politická strana hnutí v Praze. Co říkáme domovské Prahy 11, obrazek je naprosto obdobný. Opět máme nejsilnější politický klub zastupitelstvu Prahy 11, 10 zastupitelů za hnutí ANO, 9 zastupitelů ze strany HPP 11, 4 ODS a nezávislí, 4 Praha 11 sobě, 3 TOP 09 STAN, 3 Piráti, 2 KDU ČSL, že opravdu nemám důvod být zoufalý, tak to jenom pro některé mé politické konkurenty. Co se týká aktualit, chtěl bych začít dneska Barrandovským mostem. Určitě zaznamenáváte v médiích, že se otevřel, že oprava první části je hotová. Já jsem za to moc rád. Jenom škoda toho zdržení. Most měl být otevřen 2.9.2022. Máme zpoždění opravdu obrovské. Je to zpoždění asi o třetinu oproti plánu. Místo nějakých těch 110 dnů, co to mělo trvat, tak jsme skoro na nějakých 180. Ono by to v zásadě asi nevadilo. Víme, že stavby jsou náročné, že často to zpoždění bývá, ale co nechápu, že nejsou uplatňovány sankce pro toho zhotovitele. Pan Scheinherr, náměstek primátora, se nechal slyšet už v září, že pokud se stavba nestihne, takže bude uplatňovat podle smlouvy zhruba 5 milionů korun za každý den zpoždění. Toto avizoval znova na začátku října. Od října, když bychom to brali od 1.10., kdy to avizoval pan náměstek, tak je to 16 dnů. 16 dnů krát 5 milionů je 80 milionů korun. Celá ta stavba má stát nějakých 595 milionů. To znamená, že by se to téměř o pětinu mělo zlevnit. Měli bychom zaplatit jako Praha 510 milionů korun. Co myslíte? Pan Scheinherr okolo toho bruslí, snaží se někam kličkovat, zmizet vždycky, když se na to zeptáme nebo se na to zeptají média a předpokládám, že žádnou slevu nedají. Nicméně já to panu Scheinherrovi rozhodně zadarmo nedaruji, budu se na to ptát na prvním zastupitelstvu, budu ho interpelovat, bude mě zajímat, jak to bude, protože není normální, když vám dodavatel něco nestíhá udělat, aby vám nedal nějakou slevu. To prostě není možné. Tak, dál bych chtěl rychle zmínit aktuální situaci na Praze 11. Ve své podstatě, jak víte, situace je tam složitější. Jednají tam všechny strany se všemi. My jsme se jako hnutí ANO, jako nejsilnější politická síla, minulý týden sešli na půdorysu bývalé koalice, to znamená s partnery z ODS, z TOP 09, STAN a z Pirátů. Dali jsme jim jako nejsilnější strana, nejsilnější partner na stůl nabídku na to, že bychom chtěli tu koalici zkusit restartovat a znovu vlastně postavit. Shodli jsme se kromě Pirátů všichni na tom, že to dává smysl. Piráti si to odnesli do svého klubu a budou o tom diskutovat. Samozřejmě neleníme, současně s tím jsme se sešli i s hnutím pro Prahu 11, kde už jsme měli druhé jednání a bavili jsme se už podrobně o programových prioritách, o územním rozvoji na Praze 11. Za mě to hodnotím velmi kladně, našli jsme celou řadu schod a určitě budeme jednat dále. Zastupitelstvo první, kde by se měla volit nová rada, nový starosta, je zatím odloženo, protože byly napadeny volby z
důvodu, že se někdo domnívá, že tam byla nějaká manipulace s hlasy, takže v tuto chvíli to prošetřuje soud a běží 20-denní lhůta, kdy to soud musí vyřešit, až potom bude zastupitelstvo, takže o tom vás budu informovat. Co se týká hlavního města Prahy, tak tam je situace obdobná, jednání se také vlečou, jsou zaseklá, takže my jsme minulý týden udělali s Patrikem Nacherem jednu věc, poslali jsme dosluhující radě dopis, ve kterém popisujeme, že není vhodné, aby rada hlavního města Prahy, potažmo pan primátor Hřib, začínali nové projekty a schvalovali nějaké nové koncepční věci. Patrik Nacher v tom dopise jasně píše, že nyní by měl hlavní pozornost a čas pan primátor věnovat tomu, připravit kompletní předávací protokol pro celý magistrát, tak, aby další primátor, který po něm převezme ten pomyslný řetěz, věděl, jaké jsou tedy rozdělané projekty, na co je potřeba navázat, co hoří, co počká a tak dále. My, když jsme končili jako hnutí ANO, tak Adriana Krnáčová zpracovala předávací protokol, který byl takhle tlustý. Byl to kompletní fascikl, kde byly popsané všechny rozdělané projekty, všechny připravené a vlastně jaké jsou další kroky pro toho nového primátora, aby je udělal. Jsem zvědav, jestli pan primátor Hřib udělá to samé. Doufám, že ano, a hlavně doufám, že přestane dělat nové koncepční rozhodnutí. Rada po volbách, když nemá mandát, tak schválila změnu fungování kamerového systému na magistrátu, která bude více než o 60 milionů dražší, než to bylo dřív, o tom jsem vám říkal. Schválili výměnu kompletní elektroinstalace a kabelů tady na Mariánském náměstí a schvalují a další věci. Filharmonii, opravdu jako neměli by tyhle ty věci dělat, nemají k tomu mandát. To samé minulý týden vlastně oznámil i vítěz voleb pan Svoboda. V tisku napsal: pane Hřibe, končíte, přestaňte přijímat zásadní rozhodnutí. Není to pouze tedy hnutí ANO, které k tomu apeluje. Tak to je to zásadní. Co se týká vyjednávání koalice, my jsme se ve čtvrtek jako hnutí ANO sešli se Spolu již na druhé schůzce. Bavili jsme se znovu o programových prioritách, tam jsme víceméně našli shodu, tak tady jsme se bavili o nutnosti udělat podrobné hloubkové audity na firmy, které mohou být zasaženy dozimetrem. S tím přišlo Spolu, že by chtěli udělat audity na Pražskou plynárenskou, dopravní podnik, TSK, pražské služby a hlavně IT zakázky. My jako hnutí ANO tomu samozřejmě nebudeme bránit. Ať už budeme v koalici nebo v opozici, chceme, aby se ty věci pořádně prošetřily, aby se zjistilo, kam ta aféra pana Hlubučka, pana Rédla, té krejčířové mafie zasahovala, jestli náhodou to nebylo širší než jenom dopravní podnik, o kterém se tak psalo v médiích. Kromě toho jsme probírali programové priority, mezi které máme primárně dostavbu vnitřního vnějšího okruhu, první fáze dostavby metra D, energetický tarif pro Pražany ohrožené chudobou, výstavbu obecních bytů, která se absolutně zastavila v Praze, potřebujeme dostupné bydlení. Chceme pokračovat balíčku okamžité pomoci Pražanům a nejenom jim, i sportovním klubům a dalším, tak, aby se chod města nezastavil, aby Pražané nebyli zoufalí z toho, že nemají na energie a potraviny, které se zdražují inflací. A také, to je důležité, řešili jsme spádovost středních škol, protože, jak asi víte, letos se stala nemilá věc, že celá řada výborných studentů ze základních škol se nedostalo na střední školy. Ty kapacity nestačí, protože demografická křivka jde prudce nahoru. Takže chceme už okamžitě a ideálně na tom prvním zastupitelstvu řešit, aby se to zmírnilo pro další roky, protože podle demografů ty další roky mají být ještě horší. Takže potřebujeme okamžitě začít spolupracovat se Středočeským krajem, případně se státem na navýšení kapacit a řešení věcí. Tak tady jsme se tehdy se Spolu ve čtvrtek dohodli na tom, že bychom měli společně apelovat a udělat nějaké kroky na tom prvním zastupitelstvu, aby právě rada primátora Hřiba, která už nemá důvěru občanů, nemohla rozhodovat o zásadních věcech. Zatím jsme si neřekli, jak konkrétně toho chceme docílit, ale shodli jsme se na tom, že je potřeba to jednoznačně na tom prvním zastupitelstvu udělat, i pokud by nebyla nová koalice. Stejně jako na Praze 11, i tady jsou výsledky voleb napadeny soudně, takže v tuto chvíli přezkoumává soud výsledky voleb v některých okrescích, má na to tu lhůtu 20 dnů, takže zastupitelstvo zatím svolané není. Předpokládá se, že by mohlo být 3. nebo 10. 11. nebo nějaký den v těchto týdnech. V pátek jsme se potom ještě sešli s Pirátskou stranou, to bylo první jednání,
Svolali jsme to nikoliv jako koaliční jednání o koalici, ale jako programové. Bavili jsme se právě o těch prioritách, co jsem tady před chvilkou zmínil. Asi největší podrobnost jsme řešili u těch středních škol a u výstavby obecních bytů. Tam jsme našli naprostou shodu. Jediné, v čem jsme se s Piráty trošku lišili, tak bylo MHD na rok zdarma, které my jsme měli v programu, ale i to jsme nějakým způsobem překonali a řekli jsme si, že bychom mohli to MHD zdarma poskytnout třeba nějakým konkrétním ohroženým skupinám. Takže já hodnotím jednání s Piráty velmi pozitivně. Myslím si, že jsme se shodli na celé řadě témat. A i oni mají představu, že i pokud by nebyla koalice ještě na tom prvním zastupitelstvu, že je potřeba řešit již nějaké procesní nutné tisky, protože to město prostě jede dál. To město nepočká na to, až si tady spolu vybere své partnery, navolí si primátora a bude pokračovat. Proto my s Patrikem Nacherem a hnutím ANO v Praze chceme už na tom prvním zastupitelstvu ideálně předkládat některé body tak, aby jsme pomáhali Pražanům, jak jsme to deklarovali v našem programu. Ať už budeme v koalici, nebo budeme v opozici. Takže to je asi v zásadě k magistrátnímu vývoji. Já vás budu informovat za týden. Co se týká městských částí, zase si projedu to kolečko, jenom aby jsme měli přehled, protože mezi tím, co ostatní se handrkují o magistrát, hnutí ANO si domluvilo koalici v celé řadě městských částí. Jsme v koalici na Praze 2, na Praze 4, na Praze 8, na Praze 12, na Praze 13, na Praze 17, na Praze 18, na Praze 22. Na Praze 18 a 22 budeme mít po zastupitelstvu, pokud to dobře dopadne, i znovu starostu, který obhájil svůj mandát. To znamená, mezi tím, co Piráti, Praha sobě, STAN a další dělají různé intriky a vyjednávání v koalicích na magistrát, tak hnutí ANO nespalo a vyjednalo si celou řadu koalic na těch nejdůležitějších městských částech a v dalších, kde nejsme, jednáme. Co se týká ještě nějakých zajímavostí, tak bych chtěl zmínit článek, který mě zaujal od pana Čižinského z Praha sobě, který napsal 11. října minulý týden. Má tam zhruba 15 odstavců, kde 14 z nich moralizuje všechny ostatní politiky o tom, jak by se měli chovat ke svým kolegům korektně, slušně, jak by měli držet dohody a podobně. A v posledním odstavci potom navádí klub TOP 09, respektive politickou stranu, aby se oddělila od Spolu a uzavřela koalici s Prahou sobě a Piráty. Tak to mi přijde velmi úsměvné, že pan Čižinský nejdříve moralizuje všechny své kolegy o tom, jak se mají chovat v politice a ve finále navádí k tomu, aby pár týdnů po volbách přeběhli, zradili vlastně své kolegy, porušili dohody a šli s ním do koalice. Tak to jsem jenom chtěl zmínit jako takovou velkou zajímavost. Na závěr bych ještě chtěl informovat o tom, že stále si můžete objednat moji knihu Vize dostupného pražského bydlení. Je v ní právě popsáno spousta toho, co jsme řešili třeba minulý týden s Piráty na tom programovém jednání. O tom, jak chci stavět obecní byty, jak chci znovu dostupnit bydlení v Praze. Budu rád, když si ji stáhnete na mém webu. Je zdarma pro čtečky elektronické, anebo si ji můžete zdarma objednat poštou. Rád vám napíšu věnování. A já jsem využil teďka ten volnější čas mezi tím, než budou poskládané všechny koalice a začal jsem psát další knihu, takže v příštím roce se můžete těšit, že napíšu knihu o sídlištích, kterými žijí dlouhodobě. Já jsem z Jižního města, poznal jsem teďka ve volbách všechny ostatní sídliště, točil jsem o tom videa, tak jsem se rozhodl, že o tom napíšu i komplexní knihu, jak vlastně pražská sídliště vznikala, proč vznikla, jaké to má souvislosti a podobně. Takže na to se můžete těšit. Za mě asi takhle všechno dneska. Já budu strašně rád, když mi napíšete svou zpětnou vazbu, případně dotazy, nebo to, co byste chtěli slyšet nebo zodpovědět příští týden a těším se zase na viděnou.